Letošní deštivé léto se nevyhnulo ani Karlovým Varům, kde se od 27. června do 10. července konal 22. Mezinárodní filmový festival. Za dobu své existence se z přehlídky 7 zemí v roce 1945 vyvinul ve významnou mezinárodní událost konfrontující filmová díla z celého světa. Festival otvoril Jiří Purš, předseda festivalového výboru a ústřední ředitel československého filmu. Na slávnostnom otvorení se zúčastnila stranická a vládná delegácia, vedená pod predsedom federálnej vlády Karolom Lacom. V delegácii bol ďalej aj Bohuslav Chňoupek, minister zahraničných vecí Československej socialistickej republiky. V průběhu festivalu navštívil Karlovy Vary Josef Kempný, člen předsednictva a tajemník UVKSČ a člen sekretariátu a tajemník UVKSČ Josef Havlín. Festival přivítal i řadu dalších významných hostů, osobností světové kinematografie. Juan Antonio Bardem, režisér Grigorij Čuchraj a Filip Jermaš, předseda státního výboru pro kinematografii při radě ministrů Sovětského svazu. V porotě zasedali Ludmila Gurčenková, Giovanna Raliová a další. V Karlových Varech se setkávají pokrokoví umělci ze všech kontinentů, kteří chtějí prostřednictvím filmu přispět k upevnění míru, přátelství a dorozumění mezi lidmi, ale také prostřednictvím setkání a výměny názorů. Už tradiční byla volná tribuna s tématem Člověk a film v roce 1980. Výrazom myšlienky priateľstva bola aj dohoda mezi našou a tuniskou kinematografiou, kterou podpísali Jiří Purš a Hansen Akrut. Mezinárodní význam festivalu potrhla návštěva indického ministra informací a rozhlasu Vasana Saté. Festival hovoril rečou dneška. Preto byla v rámci cyklu Rozpory současného světa vo filme venovaná pozornost jež boju afgánského ľudu proti reakcii. Tohoto podujatia se mezi inými zúčastnil predseda Českej národnej rady Evžen Erban a Abdal Majid Sarblund, minister kultúry a informácií Afgánskej demokratickej republiky. Československé filmové umění, stejně jako Karlovarský festival i ostatní filmové přehlídky u nás, jsou určeny širokým vrstvám diváků. Příkladem toho je filmový festival pracujících, jehož 31. ročník letos proběhl v 65 místech naší země. Také divácký zájem o karlovarskou soutěž byl patrný na každém kroku, třeba na autogramiádách. A jaký zájem měli o festival herci? Jak se jim v Karlových Varech líbilo? Tak vzhledem k tomu, že jsem tady prakticky jenom naskok a teprve teď jsem přijel, tak jsem stačil zjistit, že je ošklivý počasí, že přesto v tom ošklivém počasí tady chodí moc pěkný děvčata, že tady je strašná spousta lidí a že mám teď pořízen, jdu si dát někam nějakou Coca-Colu. Já jsem v Karlových Varech po třetí, teda jako na třetím festivalu a je to dost pro mě letos neobvyklý, jak sami vidíte, protože tady spíš jako než za herečku jsem tady za matku, takže je to pro mě i v tomhle smyslu náročné, ale protože naštěstí maminka je tady. Běž se proběhnout. Maminka je tady, tak mě pust. Na léčení v lázních, tak mě s ní pomůže, takže se můžu zúčastňovat všelakých akcí a filmů jako dřív. Zatím jsem chodil po stopách Járy Cimrmana a to mě potěšilo. Možná, že to ani nevíte, že v roce 1897 byl jsem Cimrman pozván městskou radou, protože lázně stagnovaly. Docházelo totiž k tomu, že tehdy se pilo z hrníčků normálních, které se nakláněly a jak lidé korzovali, tak při tom pití do sebe vráželi, takže si třeba vyléčili žlučník, ale zlomili si nohu nebo si vyrazili zuby. A Cimrman právě vynalezl ty dnešní pohárky,
kdy můžete pít, aniž zakláníte hlavu, že? Sáním skrz ucho. A to mě velice potěšilo, že to stále funguje a že jeho myšlenka žije. Aký by to byl festival v olympijskom a spartakiádnom roku bez športu? Čestný výkop Heleny Ružičkovej však odniesla naša kamera. Futbalové stretnutie hercov a spevákov s karlovarskou dievčenskou jedenástkou bolo plné dramatických momentov a v normálnom čase sa skončilo nerozhodne 2-2. Po víťazstve karlovarských dievčat rozhodli až pokutové kopy. Tradiční byla návšteva filmových delegací u našich pohraničníků. Samozřejmě filmaři zavítali i do karlovarského závodu Moser, kde už desítky let návštěvníky přitahují obří číše. Novinkou byl festivalový ples, Karel Gott, tanec, chvílka odpočinku od festivalového maratónu. Druhý ročník Mezinárodního filmového festivalu se konal v roce 35. výročí osvobození Československa sovětskou armádou, který je zároveň výročím znárodnění naší kinematografie. Slavnostní závěr. Velkou cenu Křišťálový globus získal film Německé demokratické republiky Snoubenka. Velkou zvláštní cenu poroty získalo československé dílo Signum Laudis. Stranickou a vládnu delegáciu viedol podpredseda federálnej vlády Matej Lúčan, ďalej v nej boli Miroslav Miller, vedúci oddelenia kultúry UVKSČ, minister vnútra Československej socialistickej republiky Jaromír Obna a minister kultúry Českej socialistickej republiky Milan Klusák. Letos přijelo na festival do Karlových Varů na 1000 hostů z 51 zemí světa. Byly tu uvedeny stovky filmů, stovky dramat, veseloher, muzikálů, filmových děl nejrůznějších žánrů a námětů. Jedno však měli společné. Přispívali ke zblížení pokrokových filmových tvůrců z celého světa, přispívali ke konstruktivnímu řešení problémů člověka 20. století.